Pojďte si se mnou dělat make-up. Takže tady začne konturama. Tak, teďka stínky. Tak, tohle používám jako lipstick, je to Baby Got Bronze, takže ještě tadyhle jsem zapomněla. Tak, teďka, tohle to používám občas místo tvářenky, je to Lifter Gloss od Maybelline. To je úžasný, úžasně jakovej. Takhle to rozmáznu. Když ještě zakamuflážujeme tadyhle nedostatek. Tak. Trošičku a myslím, že rychle make-up je dobrý. Jsem si tady předělala obočí a linky, které mi dělala kosmetička, to je strašný.